Ahoj milí přátelé, vítám vás u dnešního videa. Tentokrát to točím na nový telefon Motorola Edge 30, tak předpokládám, že to zase bude o trošku lepší, ale hlavně jsem si ten telefon pořídil, protože ten starý po aktualizaci byl nějaký takový nestabilní. No, o čem bude dnešní video? Dnešní video bude o umělé inteligenci AI a hlavně ChatGPT, protože o ChatGPT se teďka mluví, je to takový buzzword, je to móda a stejně tak jako před 3 rokama každý řešil blockchain a chtěl mít blockchain v projektu, když to nepotřeboval, tak teďka každý chce mít umělou inteligenci a ChatGPT v projektu. Já to ty video teda osobně točím až teďka, poněvadž důležitý je ho napsat nebo natočit na základě nějaký zkušenosti. Na internetu samozřejmě je k tomu mnoho informací. Některý možná ty články o umělé inteligenci napsala právě umělá inteligence. Já jsem Josef Jebavý, sportovec, filozof a IT konzultant a vítám vás u dnešního videa. Chudu bych vás poprosil, klikněte tady na like, protože tím podpoříte můj kanál a samozřejmě, když kliknete na odběr a na zvoneček, tak tím nejenom podpoříte můj kanál, ale navíc vám budou chodit z YouTube informace o nově zveřejněných videích a hlavně brzo bych rád už dosáhnul toho počtu odběratelů 1 000. A nyní přejdeme k vlastnímu tématu, které bude o umělé inteligenci AI, což anglicky znamená Artificial Intelligence. Čili zkrátka AI, ale je to česky řečeno umělá inteligence. Ty oblasti, kdo to ChatGPT můžete využít, je víc. A takový ty úplně typický, to je grafika, čili generování obrázků, potom překlady, to už tady je rozdíl, a nebo pak vlastně texty, kdy to může být psaní textu, nebo že vám to odpovídá na otázky, a nebo vám to dokonce napíše takový text, že to bude program. Já jsem tohle všechno vyzkoušel, takže hodnotím tu svoji zkušenost, aby jsme zjistili, k čemu to je dobrý a jestli se například toho máme bát z pohledu práce nebo třeba i z pohledu života. Pokud jde o obrázky, tak jsem vyzkoušel DALL-E 2 a generuje to obrázky, ale tady hrozně záleží, když tam třeba budou lidi, tak ty výsledky nejsou moc kvalitní a na první pohled poznáte, že to za moc nestojí. Ale třeba když si generujete rybičky, tak akvarijní rybičky, tak to vypadá úplně dobře. Samozřejmě v detailu ten obrázek vlastně poznáte, že to je třeba nějaký generovaný, ale pokud to budete chtít použít například jako nějaký ilustrační obrázek, tak to je dobře použitelný, když to teda použijete z té kategorie, kde to generuje nějaký smysluplný věci. Já jsem zkoušel například generovat cyklisty a tam prostě bylo vidět, že mají třeba vonou víc a tak, nebo ty ruce jdou doví odkud. Pokud jde o ty obrázky, tak ty příklady pak najdete na mém webu blog.josefjebavý.cz. Ta další oblast, to jsou překlady. Tadyhle k tomu už léta používám DeepL, nebo samozřejmě na tomhle způsobu funguje i Google Translator, když ten DeepL je lepší a navíc má API, takže ho můžete používat programově. A tohle já teďka poslední dobou používám vyloženě k překladu už mých existujících článků. A ty výsledky jsou velice dobrý, ostatně překlad je vlastně taková rutinní práce. Samozřejmě ten výsledek, kdyby ho zkontroloval někdo znalej nebo mluvčí, tak by to určitě mohl nějak opravit a rozhodně doladit. Ta třetí oblast a ta nejnovější, která má i největší využití, je ChatGPT, poněvadž tam těch vstupních dat je víc a na základě toho teda dokážou líp a přesně nic odpovídat. První věc, ke které to můžete použít, je generování textů a článků. A už jsou dneska na to i český projekty, které vám vygenerují články a můžete si to propojit třeba s WordPressem. No, podstatně si uvědomit, že vlastně to není vůbec inteligentní a prostě to generuje text na základě statistických údajů, co je pravděpodobný. Čili vám to nedokáže
odpovědět úplně přesně a napsat to přesně, ale ke generování článků to vlastně stačí. Samozřejmě s tím, že se teďka může produkovat masově, tak když máte pak průměrnou kvalitu článků, co budou na internetu, tak to bude klesat, že jo, ta kvalita. Takže to zase lidi samozřejmě budou nešťastní z toho, že kvalita článku je horší a horší, ale hold bude potřeba si vybírat to médium, anebo asi bude dobře, když u toho článku bude napsaný vygenerováno umělou inteligencí. Případně třeba vygenerováno umělou inteligencí, ale s lidskou korekturou. Anebo třeba tam bude jenom ve spolupráci s umělou inteligencí. Mač v zásadě už nemá smysl moc psát celý článek sám. Já osobně si třeba nějaký úvod nebo nějaký definice nechám vygenerovat tou umělou inteligencí, ale vlastně ten článek musím napsat sám, nebo rozhodně ty odborné odstavce, protože ty informace, pokud jde o tu větší odbornost, ta umělá inteligence nemá a hlavně tomu nerozumí, takže prostě vám tam je schopná napsat i věci, které si odporujou. No, pak to ChatGPT můžete použít k tomu, že vám to odpoví otázky. Tady takový typický use case místo, aby se to hledali v Google, kde Google vám dá nějaký výsledky, které vy pak si musíte teda projít a vybrat si z toho, co potřebujete, tak to ChatGPT vám dá rovnou nějakou odpověď. A pokud to není složitýho, tak to může být jako dobrá odpověď. Když to bude odbornější, tak vám to dá obecnou odpověď a vy vlastně víte, že vám to je k ničemu a stejně musíte pak jít googlit a zkoumat to podrobněji, ale vlastně vám to ušetří nějaký čas, ale pořád teda musíte tomu nějak rozumět, abyste věděli, jestli vám ta odpověď je vůbec k něčemu dobrá. No a pak to je to programování. Je představa, jako, že to začne programovat za lidi a nahradí je to, a, nebo je to i zabije. Ale zase generuje to kód na základě toho, co je na internetu, a vytvářet nějaký software je dost složitý. Tam je hlavně podstatný dobře navrhnout tu architekturu. Jo, není to jenom o napsání toho kódu, ale tohle by bylo na jiný téma a videa o tom, co je programování a co dělá programátor, jsem natočil a na tom mým blogu blog.josefibaví.cz mám i vlastně téma o tom, co je pracovní náplní programátora, spíš IT specialisty. Ale pokud potřebujete vyřešit nějaký jednoduchý problém, nějakým skriptem, bashovým skriptem, nebo i v jiném jazyce, prostě převod nějakých dat, tak k tomu můžete to ChatGPT využít, že mu řeknete, co potřebujete, a on vám vygeneruje pár řádků kódu. Samozřejmě zase tomu musíte rozumět, abyste věděli, že to funguje, a třeba se dokázali zamyslet nad tím, jestli to pokryje všechny vaše případy, i takový ty méně typický, protože uživatel očekává, že to funguje vždycky, ale při těch méně typických vstupech to třeba může padat, nebo tam může být samozřejmě problém s bezpečností. Samozřejmě programátor pak tohle může využít k tomu, že na ty věci, které nedrží v hlavě, protože v hlavě se prostě nedá držet všechno, tak použije to ChatGPT, kdy mu místo toho, aby hledal, jaký přesně příkaz se na to má použít, tak to ChatGPT mu vlastně vygeneruje rovnou celý blok kódu, který on skopíruje a dá do toho programu. Tady je samozřejmě potřeba se zamyslet nad tím, aby tam asi nebyl duplicitní kód a aby udržoval ten program, pokud to nejmenší, a právě tam nebyly ty duplicity, ale to už je ta odborná věc. No, to byly teda vlastně ty tři oblasti, obrázky, překlady a to ChatGPT a podrobně i jak se to ChatGPT dá použít. Když by vás zajímaly podrobnosti, tak já jsem tady na to napsal článek, tam jsou právě ty obrázky, ty jsou na mém blogu blog.josefibaví.cz a tam můžete se kouknout i na to, jak jsem se ptal ChatGPT, aby mě odpověděla nějaké dotazy a jak odpovídala. A tam je taky typicky vidět, jak ten její názor je takový feministický a masový a obecný, takže vám neodpovídám konkrétně, a vždycky řekne, že jsou nějaké jiné možnosti a tak. Ale pokud potřebujete vyloženě teda něco specifického, jasného, vzhledem k vaší situaci, tak a někde, kde to rozhodování může být vyhraněné, tak tam hold vám ta umělá inteligence moc neporadí, ale spíš vám třeba dá
nějaký náhle. Tady se teda potřeba opět zdůraznit, umělá inteligence není vůbec inteligentní, ale vlastně má jenom dostatek dat a dokáže odpovědět na základě toho, co je nejběžnější na internetu, mačí toho statistického modelu. Ona ta umělá inteligence právě těm statistickým věcem se dá taky dobře použít, hodnotit minulost a nebo i predikovat budoucnost. Ono to zase může být relativně přesný, ale přesně tak, jako ty odborníci nedokážou s jistotou predikovat tu budoucnost, tak to nedokáže ani ta umělá inteligence. Tady právě třeba ten odborník by dokázal říct, jsou tady takový a takový rizika a takhle ta oblast se mi třeba nezdá a vypadá to, že nám to vyletí úplně někam jinam. Jo, že dokáže, že ten člověk označit takzvaný černý labutě, to si již tak najděte na internetu, co to je, jsou prostě chvíle, kdy na základě nějakých vstupů se ten systém rozkolísá a dostane se do úplně jiných částí, které jsou nepredikovatelné, ale ten odborník vidí, že tam jsou problémy, které rostou a pokud se to nevyřeší, tak z toho vznikne velký problém. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Samozřejmě klikněte na like, protože tím podpoříte můj kanál. A taky tady klikněte na odběr a na zvoneček, protože tím nejenom podpoříte můj kanál, ale budou vám chodit informace o nově zveřejněných videích. A pokud vaše známé zajímá umělá inteligence, nebo chcete, aby se někdo dozvěděl o tom víc, protože třeba umělý inteligence bojí, tak mu odešlete toto video, ať se dozví nějaký konkrétní věci, jak to s tou umělou inteligencí je. A samozřejmě z pohledu toho, abyste byli líp uplatnitelní na trhu, tak tu umělou inteligenci nějak začlente, ale nemá smysl ji používat za každou cenu. Používejte ji jenom tam, kde to skutečně bude mít nějaký ten přínos. Zatím se mějte fajn, ahoj.